It is difficult to make a film about the Holocaust. To be effective and moving, a documentary, even one about the unimaginable horrors of World War II, should present its history with intrigue, focusing on an identifiable protagonist and antagonist. Certainly, a movie can be made about one courageous person who saved hundreds of Jewish lives under Hitler's Third Reich. But how can a movie capture intimately the plight of the other 6 million Jews who entered Nazi concentration camps and never came out? This film gives individual faces and personalities to this incomprehensible number of human beings by narrowing in on one small internment camp, Theresienstadt, and a handful of its prisoners who were able to maintain their optimism and humanity through misery and death, and managed to save their own lives against all odds. Their stories are not only of personal survival, they also reveal how from 1941 to 1945, the small Czech city of Theresien, which had been turned into a transit camp for 150,000 Jews, and was called the Little Zionist Experiment by Adolf Eichmann, played host to one of the strangest and most horrific perpetrations of inhumanity ever inflicted on the Jewish people, and how their willful and creative spirit rose above it all. Former Theresien prisoner Joseph Emanuel recalls, "Our camp was designed to kill, yet organized to sustain life. A kind of absurd mutant, with the head of a killer and the body of a victim. Nazi headquarters was giving orders to the Jewish body to die, and in response, the Jews were compelled to create a condition for survival that wouldn't allow their population to topple. This was made all the more absurd by the fact that Jews had always been very talented and were historically efficient survivors." Náš úkol byl posádkové vojenské město Theresien na koncentrační tábor. Ta představa byla v tom, že v každých kasárnách, v každém civilním domě se stavěly třípatrové, čtyřpatrové někdy, dvoupatrové, jednopatrové postele, aby ta kapacita byla daleko větší, než byly normální poměry. In 1944, the Nazis chose Theresien as a backdrop for a documentary called The Führer Gives the Jews the City, a false movie supporting a huge lie. It was filmed in preparation for the Red Cross's annual inspection and shown to all of its representatives. Here are some fragments of that movie. For the filming, all military troops were withdrawn from the city, and the 60,000 Jews imprisoned there were temporarily housed in relative comfort and told that in order to protect them from other people's anger, a model city was being created for them, which would be overseen by internal self-management. Jewish specialists and workers were sent there to help with the reorganization. Of course, no one but the Germans knew of the top-secret plan to send all the Jews east to Auschwitz, Majdanek, Treblinka, after the Red Cross had gone. The film is unique in the history of cinema, with thousands of non-paid actors and extras of all ages at one's disposal. What producer wouldn't be thrilled at the opportunity to make such a movie? How incredibly tragic that this motion picture's production company was the Third Reich Propaganda Ministry, and its director was named Joseph Goebbels. They put that pavilion up only for the Red Cross. It was all a fake. And I told my mother, I knew there was going to be a movie made. I said, I want to be a movie star. I want to be in that movie. That was all for the Red Cross inspection. Those things didn't exist. Prisoners of the camp accepted their roles and played them with happiness, hoping to buy back some sort of life for themselves and their loved ones. They were fed well for 3 weeks before filming began and given new clothes to wear,
or were permitted to briefly reclaim their own clothing that had been confiscated from them when they first arrived at Theresien. At the same time, they were forced to maintain proper order under German authority. Of course, they did not see, or did not want to believe, that this movie was just another instrument in the propagation of an ever-growing lie. My mother said, "You don't go near it. You never volunteer for anything, because you never know what can come of it. You never volunteer." And so I stay far away from that. I saw the music pavilion that was put up. They did give concerts. But don't forget, when the Red Cross went, a few weeks later, the camp was almost emptied. All the transports went to Auschwitz. Rozkaz byl v polovině roku 1941, ale nebyly ty možnosti toho konečného řešení, protože nešlo zabíjet 11 milionů Židů, protože v té době bylo 11 milionů Židů v Evropě. Ty nešli zabíjet tam, kde bylo hodně obyvatelstva, jako je západní Evropa, střední Evropa. To šlo ve východní Evropě. Takže až do doby napadení Sovětského svazu se nedala realizovat ta myšlenka konečného řešení, to je zabití těch 11 milionů Židů. V Praze je velice starý židovský hřbitov a tam jsme si směli hrát. Tam jsme si hráli, ne, to je v Praze, ano, hráli jsme si tam například na schovávanou. Tam jsou velký kameny, takže to nám jako se zdálo velice zajímavé. Museli jsme odevzdat zvířata. Židé nesměli mít žádné domácí zvířata. Já jsem neměla ani psa, ani kočku, ale měla jsem kanárka. A ten kanárek byl taky židovského původu a proto jsem ho musela odevzdat. Tenkrát mi bylo 11 roků a to byla asi moje první ztráta. A jelikož byla první, tak jsem si ji tak dobře zapamatovala. The camp at Theresien existed from November 24, 1941, until May 8, 1945. People who were transported there did not know what to expect. They were given special passes to what was described to them as a unique resort, and they were allowed to travel as families. They truly hoped their stay there would be like a free vacation getaway of sorts, but deep down they knew, you never go to any resort without having to pay. Například z Berlína. Židi ty přijeli do Theresína, ty odevzdali v Berlíně veškerý svůj majetek gestapu a dostali od gestapa dopis, že tím, že odevzdali ten majetek, rezervuje jim gestapo v Theresíně, v lázních Theresín, místo v těch lázních. A když přijeli a viděli, že to je koncentrační tábor, byl to pro ně hrozný šok. A to byli vesměs lidi starý a byli to lidi, kteří v první světové válce bojovali na straně Německa a měli nejvyšší vyznamenání, železný kříž, který jim dal císař Vilém II. A byli to hrdinové v první světové války, ale nepřátelé Německa v druhé světové válce. A ty umírali nejdřív, protože to byl pro ně šok z toho rozdílu, co stálo v tom dopise a co viděli po svém příjezdu do Theresína. A taky byli ubytovaní v šancích, které byly studený a vlhký. Takže hodně z nich během jednoho měsíce zemřelo. Oni nás vyhnali a šli jsme někam jako dolů
do jako pod silnici, jo, prostě do nějakého koby sklepení, jo. Tam jsme se museli vyslíct a vůbec jsme ztratili orientaci, nevěděli jsme, kde jsme kdo. Jinak pořád tam někdo probíhal a křičel a německy, že jo. No a tam jsme prošli takovým přivítáním takzvaně, že se nás ptali, jestli jsme zdraví a doktor si nás prohlíd, jo, a takovýhle věci, no. A bylo to, já nevím, jak dlouho to trvalo, ale byli jsme hrozně rádi, když jsme odtamtud zase přišli na denní světlo, že. The number of brilliant and talented people who passed through Theresien is astonishing. The voices of these exceptional intellectuals, artists, musicians, composers, and teachers sang out for the last time in the halls, barracks, and streets of this horrid camp before they were silenced for eternity in the crematorium furnaces. Victor Ullmann, Gideon Klein, Raphael Schechter, Paul Haas, Carl Berman, Alexander Singer, Friedel Dicker Brandeis. We had fantastic artists. I mean, Theresien had some of the most famous people in art, in medicine, in law, in every field. And yes, they drew in hiding. And of course, we know if they were caught, they were immediately sent either to Auschwitz or the small fortress. It is the human soul that wants to document what is going on. And certainly the whole world didn't know what was going on. They kept it a secret. Maybe some people did know, but it was kept a secret. And I think the people who were these artists who took the chance to document some of these conditions, the real life in Theresien, they were heroes. Já jsem si vzala s sebou do těch zavazadel, jako, že ty si, někdo si vzala teda tu knížku, někdo noty, někdo malířský materiál, a já jsem si tam vzala taky krabičku vodových barviček a nějaký pastelky a poslala jsem tatínkovi do těch kasáren první svoji kresbičku, kterou jsem udělala v Theresienu. Bylo to v prosinci a bylo mě 12 let, tak já jsem namalovala dvě děti, jak stavějí sněhuláka. A krátce na to byla ta aféra s těmi malíři a všechny je sebrali, no a všechny je, co by se stalo, všechny je zabili. Některý, třeba jednomu malíři, Otto Ungarovi, o něm se ještě zmíním, tomu docela nějak zmrzačili ruce, když tam přišel, aby už nemohl malovat. Ten byl jediný, který sice se dožil až konce války, ale umřel pár dní po válce. No a ty ostatní všichni zahynuli i s rodinama. Of the 150,000 Jews that came to Theresien, only 15,000 managed to save their lives. Roughly 35,000 died from starvation and disease. And only 98 of the 15,000 children housed there survived. The others succumbed, hundreds per day, to the crammed-in living quarters, the ever-present filth, the epidemics, and the constant routine trains to Auschwitz. The daily necessities of once normal life, like regular meals, medicine, baths, privacy, became but fleeting memories of the past. Když jsme přišli do Theresiena, tak moje rodiče spatřili našeho souseda, který bydlel vlastně s námi ve stejném bytě, který stál na kraji ulice a který se koukal, kdo z Prahy zase přijel. Byl velice pohublý a bledý a měl na ruce černou pásku jako znamení smutku. Moje maminka se ho takhle zeptala, co se stalo, a on ukázal, že jeho malá dcera zemřela. Měl šestiletou dceru, která se jmenovala stejně jako já, Eva, a
já jsem ji dobře znala, protože oni přišli do Prahy ze Sudet, vůbec nic neměli, takže tahle holčička vlastně chodila v mých šatech, které jsme jim dali. A ta holčička umřela na spalničky. Což v normálním životě, když děti mají dětské nemoce, tak za 2-3 týdny jsou v pořádku. Ale v Terezíně to bylo jinak. A já jsem hned pochopila, že to, co se mi zdálo vlastně dobrodružství, tak docela dobrodružství není a že se zatím tají něco špatného, něco hrozivého. A řekla jsem si, musím udělat všechno, aby zůstala naživu. To bylo tak strašný pro mě teda, ale myslím, že jenom pro mě, protože tam ten duch toho nebezpečí, který byl strašný. A my jsme, jak si těch 14 a jak nás bylo 15, my jsme to tak necítili a když tak tam vždycky někdo byl, kdo řekl, hele, přestaň s tím, jo, však bude dobře, jo. My jsme to uměli jít přes daleko lehčej než tyhle lidi. Já jsem vždycky byla šťastná, když jsem z těch, jak jsem byla u těch tetiček a to, když jsem zbyla zpátky. Flashback 2 millennia to a high plateau in the Judean desert. With heroism unparalleled in the annals of time, the fortress of Masada was defended by Jews for nearly 2 years after their anti-Roman rebellion had failed. The last 960 rebels took their own lives after doing everything possible to avoid Roman capture. Even before having to go through this terrible experience, the Jewish people had started to develop their own code of life, whereby the ability to stand up to and survive critical situations became ingrained in all Jews, even though their ancestors of long ago had begun to pass down a cultural history and a Jewish concept of fate through books, art, and music. No evidence of these initial works remains for contemporary Jews. So how does one explain the common Jewish mindset and proclivity for survival? Perhaps this mystery lies in a collective consciousness that spans all generations, an inherited, shared memory. Or maybe Jews are genetically wired to survive. Whatever the reason, one proof of its reality is Terezín. Začaly epidemie. A jelikož jsme byli tak nacpaní v tom pokoji, když někdo dostal nějakou nákažlivou nemoc, tak ji dostal celý pokoj. V Terezíně začal tyfus, dětská obrna, žloutenka, spála a nemoc, který se říkalo infekční encefalitida. Tuhle encefalitidu jsem taky dostala a přišla jsem na Marotku. To byl takový nemocniční pokoj. A to bylo v prosinci 1943. Bylo málo jídla, děti byly hladoví, takže hodně dětí umřelo na tyfus. Duša nepomáhá, když někdo má tyfus. To je třeba léky. Jako říct, budeš brzy zdravá, já si myslím, že to nepomůže. Ale měli jsme tam dva doktory v domě, jeden se jmenoval pan doktor Fischer a jeden pan doktor Stern. Dcery pana doktora Šterna žijou v Izraeli. Eva a ta druhá se jmenuje Doris. Ale oni nějak nechtějí povídat. Myslím, že ani s námi se nestýkají. A ten si na mě vždycky počkal a takhle se mnou takhle šel a povídal mi a takhle mě vzal takhle i za rameno a mě to bylo takový divný, jak si řekl ty doby, a teď jsem nevěděla, co mám dělat. Tak jsem s ním šla, pamatuju si a přesně vím, kde to bylo, tam naproti Magdeburských kasáren, tam už to končilo a tam byl takovej výklenek.
A on mě říkal, on mě tam takhle jako trošku přimáčknul a říkal, já tě mám moc rád a ty jsi taková prýmá holka a dal mě tady pusu, tady. A já jsem zařvala, kam, ježišmarja, takhle jsem se držela a utekla jsem k nám, jako přes ty všechny lidi. Já jsem utíkala jak blázen a děvčata nahoře mi říkala, co se ti stalo? A já říkám, on mě ten Peter políbil. A oni, no a co? No a já teď dostanu dítě. No, já jsem byla tak pitomá. A teda ty holky zvaly smíchy. Jo, oni všichni odjeli jedním transportem a prej se z nich nikdo nevrátil. Z těch německých kluků. A sice od malička jsem se kamarádil s jednou dívkou, která se jmenovala Liana, jmenovala se Forgáčová, bydlela v tomto domě o dvě patra níž. A ta přijela tři čtvrtě roku po mně do Terezína se svou matkou. A v roce 44, 14. června si ještě pamatuju, jsme měli svatbu. Ona přežila a já jsem lisoval vrtule do letadel. A několik metrů dál bylo drátěné pletivo, a za tím pletivem byly totálně nasazený z jižní Moravy, čili Češi. A já jsem slyšel mluvit česky. Já jsem v tom Frýlandu sepsal, co jsem já viděl v Auschwitz. A napsal jsem tam jenom adresu, jméno tedy mý ženy a koncentrační tábor Terezín. Ten dopis došel do Terezína. Jak to nevím, ale došel do Terezína. Felix Kolmer and his wife Liana survived the war and lived together 40 happy years before she passed away. Today, a physics professor, Felix is vice president of the International Committee of the Former Inmates of Auschwitz and the president of the Theresian Initiative Society. Little did I know what the disease was. It was tuberculosis. And I had caught it there, and I was in the hospital for 2 years in bed. Imagine, I had 3 years of concentration camp, 2 years now in bed as a prisoner. Really, it was being a prisoner. I never got married. One of the reasons was, too, that I was rejected, even by doctors. They were so scared. That was the AIDS of that time, you know? Well, what are you going to do? It's okay. I don't have children, I wish I did, but the children of the world are my children. And I do a lot of lecturing and so forth. Now I've written 6 books, so that's the story. I wish I were a little bird, up in the bright blue sky, that sings and flies just where he will and no one asks him why. I wish I could run free and play to my heart's desire. Climb mountains, walk on soft grass, never would I tire. Jsme se učili. Teda dopoledne k nám přicházeli učitelé, různý. Každý nás učil, co uměl a co chtěl, protože neexistovaly žádné učebnice ani
plány, co se má kdo naučit, ale každý nám vyprávěl to, co uměl a to, co si myslel, že je důležité. Učili jsme se anglicky, německy, ivrit, a dějepis, zeměpis, taky matematiku a taky jsme hodně malovali. Naše učitelka kreslení byla Friedl Dicker Brandeisová, která byla známá umělkyně, byla z Bauhausu a měla svůj program, jak nás učit malovat. To nebylo povinný, tam mohl chodit, kdo chtěl. A já jsem se řídila tou radou toho tatínka a tatínek mi říkal, maluj, co vidíš. Čili to bylo úplný opak to, co chtěla ona. Protože ona chtěla, ano, to byla její psychoterapie, že ona je chtěla vrátit do těch vzpomínek, ale tatínek, a tatínek chtěl, abych dělala tohle. Takže já se dost i trochu někdy divím, že ona nevyhledala mě, protože určitě o mě věděla. Bych chtěla říct, že v Terezíně byli úžasní lidi i velmi inteligentní lidi, kteří nám pomáhali přežít, lehčejc přežít. A to byl Karel Švenk, který připravoval divadla. Rafik Šechtr, Karel Poláček, to byli všichni velký umělci. A když člověk slyšel třeba prodanou nevěstu, bylo to ve sklepě, tam u nás, co jsem bydlela, tak to se zapomnělo, kde jste. A až najednou jsem viděla, že ty, kteří to zpívají, mají hvězdu na oblečení a že nemají ty krásné naše kroje, ale to bylo něco tak úžasného, že člověk v tu chvíli prostě zapomněl, kde je a na všechno tu hrůzu. A to bylo ještě léto, si pamatuju, horko, nějak podzim, začátek podzimu, ale horko. Že prej naproti v jednom domě, kde byli zase sami kluci, nahoře v podkroví, jsou nějaký prostě lidi, kteří hledají někoho jako do zpěvu, do pěveckých kroužků. No, tak jsme tam ještě s jednou mojí kamarádkou, tam měla taky ráda hudbu, tak jsme se tam tak dlouho hledali, až jsme to našli, že jo. Obrovský půdy tam byly všude, jo, a hrozný vedro tam bylo a špína a tam nikdo nebydlel, ale 100 let, jako kdyby tam už nikdo nebydlel a bylo tam tolik prachu a když se šlo rychle, tak se to vířilo. Nicméně tam zas byl ten klavírek malej a tam už jsem našla Rafaela Šechtra, tam byl Rafael Šechtr a ten nás zkoušel mě a ještě jednu moji kamarádku, jako si máme sluch, že jo, a já jsem v životě nikomu nespívala, že jo, ale museli jsme to jaksi, jako si máme dobrý sluch a jestli dobře to, tak nás tam tak a řekli, jestli chcete, tak můžete zpívat, jako budeme dělat dětskou operu. A to byl začátek Brundibára pro nás už. No. Tím Brundibárem se žilo na tom L410, protože tam ty děti účinkovali v tom, takže ty melodie z toho jsme znali všichni. To jsme znali všichni, to se tam zpívalo
pořád. No a taky právě třeba refrém toho Brundibára, to je opět to stejný jako ten švenk, že si zvalí, to se stalo zase takovým vlastně symbolem, že Brundibár poražen, my jsme to vyhráli proto, jenže jsme se nedali. A to každý chápal, že ten Brundibár byl vlastně symbol toho Hitlera, dokonce ten Honza Treichlinger, to byl ten představitel toho Brundibára, to bylo stělesnění toho zla, on i tu masku měl, že on měl takový knírek, každý chápal, že to je jako Hitler, no a teď nad ním zvítězili. A to jsme chápali všichni a proto je, myslím, taková ta síla v tom, že tam všechno, že Brundibár poražen, my jsme to vyhráli. Je to vlastně pohádka, ale krásná, ještě teď zní moderně hudba a s dobrým koncem, jako všechny pohádky. Zlý Brundibár, který byl jako něco moc zlýho, je poražen a porazili ho ty slabí. A to jako dávalo naději. Poslední krajíc chleba na tobě. A dali ho třeba za poslední večer. Oni už třeba měli zabalený zavazadlo a věděli, že ráno půjdou do transportu. Ale ten poslední večer seděli a poslouchali hudbu nebo divadlo. Že když slabí se za to vemou a když jsou v právu, tak můžou zvítězit. Taky v téhle opeře je krásná ukolébavka, která se nám taky všem velice líbila, kde se mluví o loučení s dětstvím. Protože my také jsme se museli se svým krátkým dětstvím tak brzy rozloučit. Teda operu jsme milovali. Všichni si zpívali melodie z této opery. Dokonce takhle, když někdo šel po ulici v getu, tak si každý buď pískal nebo zpíval různé melodie z téhle oblíbené dětské opery Brundibár. Ale všemu byl konec. Museli jsme do transportu. Teda už žádný Magal, žádný Brundibár, žádný Kinderheim, jeli jsme do Osvětimi. Rafael Schechter, který dirigoval a naštudoval řadu oper těsně před svým odjezdem do Auschwitz, ještě dirigoval asi den nebo dva dny předtím. A Rafael Schechter jel se mnou, se stejným transportem jako já. A já ho ještě viděl v Auschwitz, dvě Birkenau, na rampě, v 5 hodin ráno, nebo tak ještě bylo šero, když jsme přijeli, před selekcí. A už nedovedu říct, jestli v té selekci neprošel a šel rovnou do plynu, nebo šel do nějakého jiného tábora a potom zemřel. To nedovedu už říct, ale ještě jsem ho viděl na rampě v Auschwitz. Prior to the Holocaust, humanity had not experienced such ruthless hatred targeted at a specific group of people. The people who first declared one of the foremost commandments to the world, "Thou shalt not kill," were subjected to the very sin themselves. How can one explain the incredible intensity and depth of spiritual life that this concentration camp showed the world? One of the basic tenets of Judaism is that every Jew is inextricably linked with the Torah, and that in the soul of every Jew is kept a holy fragment known as the Yechidah, which appears only in the most extreme situations and darkest moments of the Jewish history to keep the Jew safe. During the suppressive rule of the Third Reich, Theresien was the only concentration camp where masterpieces of art were created. From November 1941 until May 1945, 621 plays, along with many sonatas, symphonies, operas, and songs, were written.
Victor Ullmann alone wrote over 20 musical works, including the opera titled The Emperor of Atlantis, and thousands of indelible pictures were drawn and painted. Beginning in August 1944, 100 trains per week consistently departed for Auschwitz. By following the Kabbalistic teachings of the secret gematria meaning words, the numerical value of the words Theresian, code of life, can be determined. The sum of these words is 459. The primary value is 18, and the final is 9, thus establishing a connection to the Sphera 9 Yesod, which means base. The result is validation of the Kabbalistic framework as a moral and ethical code of life. The people that left Theresian prayed that their messages would be preserved, and we received them with their code of life, which was founded on and is consistent with the code of Jewish and world culture. Ale my jsme se nikdy nepodali jako člověk. Jo, nikdy nás neponížili, protože i když třeba, já vím, že třeba i v Osvětimi potom, když jsme se tam museli a stáli jsme tam před těma mladejma SSákama, stáli jsme tam nahý a tak, nám to bylo jedno, my jsme si říkali, to je jejich rostu, ne naše. Ale to všechno mě nevyvedlo z toho optimismu. A ten optimismus můj, ten mě vlastně ved celým tím životem v Terezíně. Protože všechno vám můžou vzít a všechno nám taky vzali. Ale to jedině nám nemohli vzít to, co jsme si přinesli v sobě. A tuhle potřebu, tohle si zachovat, to lidství, zůstat člověkem, k tomu vám pomáhá ta kultura. A proto bylo v Terezíně neskutečný kultury, jak nikde na světě. To, co dělalo v nás tu rezistenci, ta kultura, dělalo v nás tu velkou rezistenci. And freedom. We don't appreciate freedom to walk around, to do what we want, to speak. Freedom is not free. You fight for it. You have to fight for your freedom. And to lose it, you don't really know until you lose it what you have lost. To be a non-person, a person without any citizenship, to walk around with a yellow star. Já žiju pořád ještě v mých letech a je mi 89. Žiju pořád budoucností. Co musím udělat a co mám udělat. A to bylo taky vodítko pro mě i v Terezíně, i v Auschwitz, i ve Frýlandu. A v celém životě. To je už prostě životní náhled. Já to říkám tak. Nás dětí přežilo 98. Všech dětí teda. A já mám 97 sourozenců. Kdykoliv budeme, kdokoliv z nás něco potřebujeme, víme o sobě a vždycky se snažíme pomoct jeden druhému. Thank you.
Kings do.